Kávičko, pane redaktore. To je vaše. Ano. Lupič uvádí, že zbraň šlo velmi těžko ovládat. Několikrát se prý jen tak uhnul roztočené kouli své vlastní zbraně. Mimo to měl po celý zápas hrozný strach, že rozbije lustr. Celkem je prý Lupič rád, že to dopadlo takhle. Po skončení vyšetřování neopomíneme podat čtenářům našeho listu zevrubnou zprávu. Se opravdu stalo, nebo... Nebo co? Vy si myslíte, že jsem si to vymyslel? Pane Polce, základní novinářská poučka. Uvěřitelné věci se dají vymyslet. Neuvěřitelné se musí stát. Každou neděli se scházíme v kavárně s doktorem Vlachem a nebyl důvod měnit tento zvyk přesto, že se v mém životě změnilo lecos. Především jsem si minulý týden najal sluhu. Možná se to bude leckomu zdát zbytečné a výstřední. Saturnin, tak se jmenuje, hledal inzerátem místo za podmínek, které jsem mohl přijmout a mně se velmi zamlouval jeho vzhled i korektní vystupování. Se Saturninem však vstoupily do mého života neobvyklé zážitky, překvapení a události. Podobal jsem se náhle člověku, který při poklidné procházce po zasněženém svahu šlápl na dětskou klouzačku ukrytou pod sněhem. V takovou chvíli si lze zachovat zdravý rozum. Je však vyloučeno zachovat si rovnováhu a neohrozit sedací svaly. Ale nebylo to nepříjemné a myslím, že to stálo za to. Díval jsem se na vás celou věčnost. Byl byste ideální terč. Ideální. Bum. Jenomže tady není nikdo, kdo by byl tak originálního činu schopen. Mluvíte o harpunování velryb, anebo o převodu Čech ve střelbě na hliněné holuby? Vy máte smysl pro humor a to mě těší. Upřímně řečeno, vždycky jsem si myslel, že jste spíš moula. Kávu, kávu, sodovku, sodovku, popelník. Tedy dvě kávy, dvě sodovky, jeden popelník. A ejhle, nejste. Lidstvo, do něhož počítám také vás, lze totiž rozdělit podle teorie kavárna, člověk, mísa, koblih. Jde-li o člověka bez fantazie a smyslu pro humor, bude se v poloprázdné kavárně na mísu koblih dívat třeba do oběda. Pak jsou lidé, kteří se při pohledu na mísu koblih baví představou, co by se dělo, kdyby někdo začal ostatní koblihami bombardovat. A nakonec existuje třetí skupina lidí, které zmíněná představa láká natolik, že vstanou a uskuteční. Ne, takový lidé, pevně věřím, neexistují. A kam byste potom zařadil Saturnina? Pane vrchní. Co to je? A co to, co to, co? Volíte, madam. Dovoluji si vám oznámit, že jsme se přestěhovali. Bydlíme teď na vodě, blízko mostu Legií. Ano, Saturnine, děkuji vám. Blízko mostu Legií. To tak. Hodilo by se mu, kdybych omdlel. Ale na tomu neskočím. Mohlo to být horší. Ano, místo koblihou jsme onu dámu mohli zasáhnout tím podnosem. Ne, mohl říct si, bydlíme pod mostem Legií. Nezastavíte se na chvíli? Podivuji se vašemu konzervativnímu chápání světa, Jiří.
pošetile se domníváte, že měli jste byt ještě ráno, musíte ho mít i odpoledne. Ostatně ten váš starý, klidný dům a tichý romantický byt na mne působí jako diluviální jeskyně. A vaše záliba v něm není ničím jiným než dědictvím po předcích, kteří v jeskyních žili. Obávám se, že bych v tom domě nevydržel ani den. Pokaždé, co jsem u vás, všechno na mne padá. Jako obvykle přeháníte, doktore. Přinesla koblížky na tu cestu. Děkuju. A nezlobte se, že... A já jsem si na vás tak zvykla. Ten pán, který vám říká blahorodí a sire, ten pan Saturn mi vysvětlil, že jedete na pol. A taky říkal, že musí jít čistit zbraně. Já jsem vám ubekla. To jste hodná, paní Suchánková. A nebuďte smutná, já vám pošlu spolu pohlednici. S medvědem. S medvědem. Vítám vás, kapitáne. Loď je připravena, večeře hotova. Dovolíte? Koblihy budu servírovat jako zákusek ke kávě. Thank you.
Vaše loď, pane. Vaše oblíbená lenožka. Vaše večeře. Přeji dobrou chuť. Jak často se toto zemětřesení opakuje? Dvakrát denně, pane. Ale obvykle houká parník již před mostem a je čas se připravit. Chtěl jste říct si prchnout na pevninu. Přejete si rozsvítit? Ano, ale pokud by to mělo být spojeno s dalším kýváním lodi, případně jejím potopením, rád se najím pod mě. Je to docela romantické. Přejete si svíčku, petrolejovou lampu, plynovou lampu nebo obyčejné elektrické světlo? Nevšiml jsem si přívodu elektrického proudu, ale patrně ho vedete pod vodou. Myslíte, že to je bezpečné? Nejsme závislí na elektrárně, kapitáne. Jen přednost plynové lampě. Mimochodem, Saturnine, v poslední době mě přátelé kladou zvláštní dotazy. Například netušili, že se zabývám lovem divokých šelem. A nebo mě prosí, abych jim vyprávěl o tom, jak jsem scholil žraloka stativem fotoaparátu. Minulý týden mě můj šéf požádal, mi bude velmi diskrétně, jestli bych mu neprodal zub krokodýla, který jsem se mu omluvil, že žádný nemám. Prosil mě, abych na něj pamatoval při další výpravě. Já nejsem lovec tygrů ani žraloku. Krokodýlů se k smrti bojím. Byl bych rád, kdybyste mé přátelé o podobných nehoráznostech nepřesvědčoval. To bude těžká věc, když uvěřili, že jste dokázal skolit všechny tyto exponáty. Pane Oulický, jste tam? Nevíte, kde bych našel pana Jiřího Oulického? Čím vám mohu být nápomocen? Hned jsem u vás.
Zaplať pán Bůh, že jsem vás našel. Utekl Marcus Aurelius. Kdybyste byl tak laskav a následoval mě, s vaší pomocí se nám ho jistě podaří lapit. Jaký šílenec. S mojí pomocí Marca Aurelia. Nebuďte skromný. Kdo jiný, když ne vy? A propos, nemáte zapomenout vzít pušku. Saturni ne. Přísahejte, že v tom nemáte prsty. Přísahám nemám. Ale myslím, že byste tomu muži neměl odmítnout pomoc. Je to blázen. Marcus Aurelius? Oba. Vy nemáte zbraň? Ne. Pane Oulický. Jsem ředitel zoologické zahrady. Dovolte, abych ocenil vaši ochotu a neohroženost. Slyšel jsem hodně o vašich odvážných výpravách a samotného mě mrzí, že jsem neviděl, jak se profesionální lovec vypořádá s šelmou holýma rukama. Snad příště, že? Děkuji. Ještě jednou děkuji. Ano, i já děkuji. Saturni, ne? Ano. Marcus Aurelius. Jelvice. Nikdo není dokonalý, pane. Sleduj balo. Ano, pořád. Očima hned, jak já začnu hrát, tak musíš sledovat balo. Prvé. No a dokole. Ženskou srovnejma nohama, aby člověk hledal lupou. Nemám pravdu, pane Oulický. Potřebuji tě náhodou tamhle na kurtu, chlapče. Dobrý den. Dobrý den. Promiňte, ale nepřišel mi partner. A jak vidím, váš spoluhráč také ještě nedorazil. Nezahrál byste si, abychom zbůh darma nezahálili? Velmi rád. Vy budete hrát bez rakety? Ne, samozřejmě. Promiňte. Připraven!
zastávku? Uprostřed setu. Myslel jsem trošku si odpočinout, napít se, vydechnout si. Když honíte nějakou šelmu, taky děláte přestávku na vydechnutí. V tomto případě je to spíš naopak. Nechápu, jak jste mohl skolit žraloka. Servírujete jako moje babička. Treningová stěna, pane. Prohrát se slečnou Terebovou 3-0 na sety je podle mého názoru společenské fóba. Proboha, Saturnine. Kde jste se naučil tenisové hře? Nějaký čas jsem pobýval v Nice jako trenér jisté dámy. Vůbec by mě nepřekvapilo, kdybych se dozvěděl, že jste mistrem světa v plavání pod ledem. Základem tenisové hry je vyslání míčku na soupeřovo pole co nejvyšší rychlostí, co nejníže nacítí, kterou v našem případě představuje čára na tréninkové stěně. Kterou bude třeba zvýšit. Půjdu si zahrát kulečník. K večeři mě nečekejte, katastrofy přesuňte na zítřek a dnes už nás, pokud mohu prosit, nestěhujte. Abych pravdu řekl, překvapil jste mě. Váš nový příbytek svědčí o sportovním duchu a značné odvaze. Víte, kolik lodí ročně se potopí? Ale všechny se nepotopí na Vltavě, že, doktore? Ne. Ale všechny se potopí až na dno. Nebo výbuch lodních kotlů, který rozmetá loď s posádkou na míle široko daleko. Naše loď nemá kotlů. Pokud jde o výbuchy, myslím, že posledním odborníkem na ně byl strýc František. Budíš mu země lehká. Vzpomínáte na jeho nejslavnější? Ještě měsíce potom jsem se v koupelně blížil ke kostce mídla s odvrácenou tváří a mrazením v zádech. Tenkrát se o naší rodině psalo v novinách. Bohužel pod titulkem Továrna na katastrofy. Strýc František byl majitelem dílny, která páchla nebezpečnými louhy a hořlavinami. Jeho žena, teta Kateřina,
také nebezpečná a navíc nesnesitelná, tvrdila, že strýc je vědeckým pracovníkem. To byla pravda. Do jisté míry. Chemie mu byla panenskou pevninou a přesto objevil řadu chemických pouček. Všechny předtím už objevili jiní, ale strýc o tom nevěděl a nelze proto jeho zásluhy přehlížet. Podoben rudolfínskému alchymistovi pachtil se za přeludem, kterým nebylo zlato, ani elixír mládí, ale laciné univerzální mýdlo. Původně měl na 20 zaměstnanců, ale většina z nich neměla dost fantazie, aby pochopila strýcovi své rázné vědecké nápady. V době, o které vyprávím, mu zůstala stará garda věrných, která čekala na svou historickou příležitost a věřila, že se Waterloo nebude opakovat. Udělat nobl mýdlo z nobl surovin není umění. Udělat mýdlo ze špíny a svinstva, které se válí všude, je úkol hodný vědce. Pane Švitora. Ano, pane šéf. A podržíte tuhle nádobu. Ano, pane šéf. Lidiš plouchá. Pane Váně, našroubujte dolů hadici s tlakovým kyslíkem, ale opatrně. Jo. A vy, pánové, každý vezmete tuto lékovku. Tak. A na můj povel ji vlijete dovnitř. A vy, pane Váně, v pravý okamžik otočíte závěrem ventilu. Tak. Než plouchat. Já budu počítat od 7 do 0. Jakmile řeknu 3, vlije pan Tušil skleničku dovnitř. Na 2 pan Zajíček. A na 1 pustíte, pane Váně, kyslík. A bude to mýdlo, pane šéf? Výbuch. Pánové. Vy jste říkal, že bude výbuch. Vyrábíme mýdlo, nikoli dynamit. Nejste u Krupa, ale u solidní kosmetické firmy. Říkal jsem, že výbuch. Tak jde. Říkal jsem, že výbuch. Výbuch, ne výbuch. Popletové popletení ustrašení. Saturnin, který strýce Františka znal, tvrdil, že zbylí dělníci poté prohlásili, že mají povinnost ke svým rodinám a dali přednost bezpečnější práci v blízké továrně na třaskaviny. Před časem nenavštívila vaše oblíbená teta Kateřina. Nepřivolávejte neštěstí, doktore. Pravila, že jako váš rodinný lékař musím vystavit potvrzení o Miloušově chatrném zdraví. Zdraví nebo rozumu? Tvrdila, že ten chlapec nádherně bruslí. Dědictví po strýci se povážlivě stenčilo. Patrně spoléhá na to. Na bruslení? A čím se bude ten člověk živit v létě? Obávám se, že místo tréninku Paulzenových skoků zaměřují svůj talent na dědečka. Jediného člena rodiny, po kterém by se dalo dědit. Chudák pan ředitel. Budu se muset u něj někdy zastavit. Thank you.
Milostivá paní, nevíte, zda tu někde poblíž jezdí tramvaj číslo 27? Bydlím na Královských Vinohradech. V těchto končinách jsem poprvé. Děkuju. Chlapi jsou neuvěřitelně dočerní. Představ si, že se pokoušel požádat mne o schůzku. Tak jdeme nebo co? Přejete si, madam? Abyste mi odnesl zavazadla do kajuty. Jsem Jiřího teta a můžete mi říkat paní Továrníková. Obávám se, že nejste očekávána. Host do domu, Bůh do domu. Znám to přísloví také jinak. Zdravím tě na palubě, starý brachu.
Zdravím tě na palubě, starý brachu. Nemám rád, když mi říká starý brachu člověk, který si neumí zapnout pyžama. Jiří! Byla jsem zcela zoufalá. Kam nechodí slunce, tam chodí lékař. Znáš náš byt. A naše finanční situace nedovoluje, abych já s Miloušem dolází. A přitom je chudinka tolik nemocen. A Miloš dostal vynikající nápad. Využít tvého pohostinství. A na lodi, na čerstvém vzduchu, v blízkosti vody a slunce, se léčit. No zkrátka, jak se říká, více děr, více sislů. Více hlav, více smyslů. Mnoho psů, zajícova smrt. To je můj nový sluha, Saturnin. Již jsem měla tu čest. Na palubě je zakázáno kouřit, chlapečku. Jsem se vás nic neptal, sluho. Promiňte, pane, opravdu jsem vás nechtěl urazit. Tvůj sluha má velice podivné způsoby, Jiří. Ale darovanému koni na zuby nehleď, že? Obávám se, teto, že tato loď je pro 4 osoby příliš malá. Dokud byl naživu neboštík František a zásoboval zdarma pastou na parkety celou rodinu, nikdo se mě neodvážil odepřít pomoc. Jenže parkety po použití zmíněné pasty černaly, dělaly se v nich dírky a paní továrníková promine páchly. Kdo chce psa být, hůl si vždycky najde. Ale stejně je to tu docela romantické. Hned zítra spravím stožárovou plachtu. Tato loď není poháněna plachtou, nýbrž šroubem. Tvoje loď nemá plachtu, synovče? Hned zítra je třeba koupit stožárovou plachtu. Stožár se jmenuje předmět, na který při slavnostních příležitostech stoupá vlajka. To, na co stoupá plachta, se jmenuje stěžeň. Na této lodi nemá plachta, na co stoupat. Tato loď nemá stěžeň. A to je pravda. Ale už je hrozně pozdě. Já jsem k smrti unavená. Půjdeme si lehnout. Dobrou noc.
Doktor Vlach tvrdí, že prožíváme-li delší dobu idylu, přestaneme ji vnímat. A osud by nám prokázal neocenitelnou službu, kdyby nás v takovou chvíli, alespoň dočasně, vyhodil na mráz. Mně osud popadl za límec a vyhodil z mé kabiny. Jediné, co chybí, je mráz. Mám tomu rozumět tak, že byste přijal s pocitem ulehčení, kdyby se milostivá i s Miloušem rozhodla loď opustit? Je noc. Milouš je v pyžamu. A teta Kateřina si je právě zajisté vybaluje z kufru. Nedovedu si představit situaci, která by je přiměla k odchodu, aniž by přitom nedošlo ke ztrátám na životech. Je 10:30, pane. O půlnoci je vaše kajuta opět volná. Kdybych se již nevrátil. Nezapomeňte, že jsem zemřel ve vašich službách. Vyhledejte nějaké hezké děvče a postarejte se o ní jako o moji vdovu. Thank you.
To děláš ty, Milouši? Co? Velmi se omlouvám, ale na základě zkušeností z předešlých nocí jsem si dovolil přinést škrabošky. Pořádáte karneval, jo? Ne, tak docela. Na lodi se nastěhovali jistí hlodavci, kteří mají zálibu v noci přebíhat přes nechráněné obličeje spících. Doporučuji proto mít škrabošky po celou dobu spánku a tím se tak vyhnout přímému styku s těmito živočichy. Chcete říct, že tady máte krysy? Z estetických důvodů o tom nerad mluvím, ale prakticky je to přesně tak, jak řekla milostivá paní. Dobrou noc. Milouši? Pane, myslím, že za minutu, nejpozději za dvě. Chytrému na pověst, hloupého trkni. Mně stačilo naznačit. Co kdybychom poněkud odrazili od břehu? Rozkaz, kapitáne. Si škrabošku Čerta a Mikuláše byl jeden z nejtěžších úkolů, který jsem kdy vykonal. A co byste dělal, kdyby teta Kateřina vaší informaci neuvěřila? Šel bych schánět ty hlodavce. To by v červenci takový problém být neměl. Nemohou se vrátit na lodičce z půjčovny? Mohou, ale je to nepravděpodobné. Myslím, že bych měl začít uvažovat o dovolené. Dobrou noc. Dobrou noc, pane.
Život je přece jen krásný. Kde je další jez? U Štvanice. Ale ten stojí za to. Přistáli jsme, kapitáne. Dobré ráno, pane. I vám, Saturnine. Co si myslíte o možnosti uvařit na tomto vraku kávu? Není nic jednoduššího, pane. Jste si jist, že ten člověk říkal 50 let? Ano, pane. Měl jenom 3 podmínky. Že během těch 50 let podnikneme alespoň jednu polární výpravu. Že loď pojmenujeme po snoubence toho pána. A jeho jménem nazveme první zemi, kterou objevíme. A jak se jmenuje ta dáma? Myslím Lily. Nebo Fifi. Ale není to důležité, protože se s ní ten pán právě ve zlém rozchází. Slíbil mi ale, že nám nové jméno sdělí, jakmile bude mít další snoubenku. A jak se jmenuje ten člověk? Mám jeho jméno pečlivě napsané na takovém malém papírku, který teď nemohu najít. Ale věřte mi, že to není důležité. Původně jsem chtěl dnes odjet na dovolenou, ale zdá se, že budeme muset nejprve zakotvit loď. Není třeba.
Vše jsem již z rána vyjednal. I toho redaktora jsem ujistil, že loď na tomto místě nezůstane. Redaktora? Ten, co bude psát o našem ztroskotání. Pořídil i několik fotografií zatímco jste spal. Rozhodl jsem se, že letošní dovolenou strávím u svého dědečka. Dědeček byl kdysi ředitelem městských elektráren, starostou společenstva elektrotechniků, předsedou správní rady elektrických podniků a vůbec členem všech korporací, v jejichž jméně se vyskytovala slova elektrický, elektrotechnický a elektřina. Říká se, že dědeček vypracoval jedinečný plán kompletní elektrizace Polabí. Po celé délce horního toku prý projektoval jednu elektrárnu vedle druhé. Kdyby se projekt realizoval, voda v Labi by vůbec netekla a musela by být posílána do Hamburku v sudech. Zbožňoval jsem návštěvy u dědečka v elektrárně i v jeho domě, který byl 100% elektrifikován. To mne jako malého chlapce fascinovalo a musím se přiznat, fascinuje mne dodnes. Pane ředitel si dovoluje popřát pevné zdraví a posílá vám koňak. Pravý gentleman, Saturnine, nepije alkohol před polednem. Ani o dovolené. Máte naprostou pravdu. Každý svého zdraví strůjcem. I když, jak se říká, musíme tam všichni. Saturnine, jsou věci, o kterých se nežartuje. Je to pravda? Ano, pane. Jak říká jedno z nejkrutějších, ale nejpravdivějších přísloví, kam čert nemůže, nastrčí babu. Tato Kateřina a Milouš právě dorazili. Neznamená to, že tato osoba se ke mně bude chovat jako hulvát. Milá Kateřina, Saturnin byl, na rozdíl od jiných, do tohoto domu pozván. Nemohu ho přeci jen tak vykázat. Saturnine, proboha, proč se nepozdravíte tu Kateřinu? Jasně si vzpomínám, že jsem řekl milostivé paní, má úcta. Ne! Jakmile mě uviděl, ušklíbil se a řekl, no, má úcta. Tak přece pozdravím. Sláva. A máme po problému. No tak tady se zachází úctivěji se sluhou, než s chudou vdovou. Půjdu se projít. Váš vycházkový oblek je vedle zrcadla. Já, když dovolíte, budu s panem ředitelem v garáži. Požádal mě o malou odbornou konzultaci. Krásný exemplář. Pan ředitel projevil přání se projet. A vy mu je pomáháte splnit. Ano, pane. Vy umíte řídit automobil? Jeden čas jsem závodil za firmu Bugatti. A samozřejmě, promiňte, že jsem se hloupě ptal. Pane
Budeme čekat s obědem? Tak dlouho se chodí se džbánem pro vodu, až se ucho utrhne. Samozřejmě, že počkáme. Půl hodina není žádné tragické zpoždění. Dobře. Už jsou tady. Ale pro boha! Omlouváme se, že jdeme opožděně, ale poněkud jsme se Saturninem havarovali. Nestrpím déle, aby si v domě hostil během mého pobytu nedočkavé dědice, kteří na tebe strojí atentát. Tak nepřeháněj. Vždyť se nic nestalo. Říkám ti, hřeješ si na prsou hada. Dovoluji si oznámit, že vše je v naprostém pořádku. Trafika je na původním místě. A ten muž ze stromu jí slezl. Mechanik si dovoluje pozdravovat a naléhavě žádá nějakou fotografii, aby měl alespoň rámcovou představu, jak vůz původně vypadal. Přeji dobrou chuť. Vítám vás, doktore. Dědeček se vás už nemůže dočkat. Říkal, že dřív umře, než vy se rozloučíte se svým orlým hnízdem. Pan ředitel umřít, ten skoná jedině, když ho utluče dědictví začne příbuzenstvo, jinak nás přežije všechny. Tentokrát se mýlíte, doktore. V poslední době dělá dědeček všechno proto, aby odchod z tohoto světa urychlil. Například dnes ráno. Požádal Saturnina, aby mu dával lekce jiu-jitsu. Nadechujeme a zaujímáme základní postoje. Ano, výborně. A nyní přejdeme bez varování k výpadu Kaikai. Ano, výborně. Nevím, jestli to je jiu-jitsu, ale na tu Kateřinu by to platit mohlo. To je tady taky. Ta je všude. Už se bojím otevřít i krabičku sardinek. Vítám vás, doktore. Daří se mi stále hůř a hůř. Ale vypadáte lépe a lépe. Tak co, dědečku, jak jde jiu-jitsu? Tu micu Saturnine? Hajsacu, pane řediteli. Tu micu není špatné, ale hajsacu bude daleko účinnější. Stalo se vám něco? Nic pro vaši specializaci, doktore. Mám přeražené obě nohy, pár žeber a otřes mozku. Jo! Myslím si, že jsem si prostě vymkl kotník. Co je tohle za chvat, Saturnine? První pomoc, pane. Slečna Terebová už přijela? Která slečna Terebová? Slečna Terebová, mladá, kultivovaná dáma, dcera mého přítele, kolegy, inženýra Tereby. Zapomněl jsem vám přibalit tenisovou raketu, pane. Thank you.
pochybuji, že Sádra může zpříjemnit dovolenou. Co si o tom myslíte, Saturnine? Slečna Barbora právě dorazila. Primář tu není. Budete muset počkat. Primář už zase odešel. Vemte si zatím teploměr. A nachází se v této budově ještě nějaký jiný lékař? Sestro? Samozřejmě. Tady jste v nemocnici. Myslíte si, že by některý z lékařů přišel, kdyby se zde začalo střílet? V takovém případě by jistě někdo přišel. A nešlo by to zařídit bez střílení? Mohla bych ho prostě zavolat. No to by bylo skvělé. Pokud je o moji tělesnou teplotu, mám 36,8. Již 30 let. Předtím jsem měl 9 let, 36,4. A zdravíčko, tak se do toho pustíme, ne? Žičku, vykně. Pane doktore, vy mi budete rentgenovat pravou nohu? Pane doktore! Povídá se něco? Vy mi budete rentgenovat pravou nohu? No, ovšem, už ji tam máme. Ale zraněná je levá. No, ovšem želivá, samozřejmě želivá. My potřebujeme udělat obě nohy, tady pravou i levou, abychom měli materiál ke srovnání obou vašich noh. Chápete mě? Ano. Tak. Jo! Povídal jste něco? Doktor Zajíček je zjevně pečlivý lékař. Když říkal, že to nic není, věřte, že je to možná pravda. Thank you.
ze šípkové růženky. Nerad vás ruším, dobrý muži, ale jsme hotoví. Možná, že tomu sám nevěříte, ale je to tak. Jedeme. A máte jízdní příkaz? Ne. Tak to musíte do kanceláře, jo? Kde je tady kancelář? Kancelář je za rohem, ale už tam nikdo není. A kdo nám dá cestovní příkaz? No, v kanceláři, jedině v kanceláři. A když v kanceláři nikdo není, kdo nám ho dá? Nikdo. Ale když nás přivezli sem, tak musí nějaký cestovní příkaz existovat. No to ano, to je příkaz na cestu do nemocnice, ale ne na cestu z nemocnice. Sanita je určena k rychlé dopravě nemocných k lékaři, kdy hrozí nebezpečí prodlení. Při cestě od lékaře již nebezpečí prodlení nehrozí. Není ten muž v sanice váš příbuzný? Ne, proč? Ještě okamžik, pane. Jsem ve fázi vyjednávání. Kdybyste slyšel křik, dělejte, že jste hluchý. Možná by šlo zavolat nájemné auto pana Pivody. Pojedeme autem pana Pivody. Tak pan Pivoda je pryč a vrátí se až zítra. Jakmile přijede, tak mi sem hned zavolá. Ale sanitní auto zde stojí zcela zbytečně. Cesta na Hradovou netrvá ani půl hodiny. Můj pán je ochoten zaplatit zvýšenou sazbu. Vyloučeno. Musel bych jízdu zanést do knihy jako další cestu pro pacienta. Ale pak by mi chyběl ten pacient. Ten pacient vám chybět nebude. Budete to totiž vy. Budete ležet částečně na oddělení chirurgickém, částečně na oddělení pro duševně choré. Cestu pak doporučuji účtovat jako cestu dvou pacientů s poznámkou, že jeden převoz nepřežil. Vypadá to slavně. Pojedem. Pojedem. Jak jinak? Kdyby to bylo ve filmu, tak v tuto chvíli se most zřítí do vln a blesk rozštípne staletou lípu na břehu. Možná jste toho žraloka opravdu skolili. Kůň je jednou hříbětem. Člověk dvakrát dítětem. Povídám, nastydneš? Dostaneš zápal plic? Nic. Já
hrách na stěnu hází. Máte svatou pravdu. Ale o čem to mluvíte? O čem? No o dědečkovi. Celé dny sedí doma a jakmile začne bouřka, veme si gumák, holinky a jde ven. Je prostě zvědavý. Chodí se dívat, jak vyrábí elektřinu konkurence. Chodí se čbánem provodu, až se ucho utrhne. Proboha. To máš pravdu, Kateřino. Neutrhl se však uchoný brž most a Marie s kuchařkou zůstali na druhém břehu. Tohle místo je výborné pro elektrárnu. Ale nikoli pro obytný dům. Milouši. Milouši, chlapče, když už ti něco takového vyrostlo, možná, že by si směl ve společnosti před nosem přidržovat kapesník. Váš humor, pánové, je neslýchaný. Mimochodem, čekám důležitý dopis, který možná změní celý můj život. Doufám, že se někdo postará o spojení s místní poštou. A nesvítí elektřina. Někdo se bude muset ujmout starosti o kuchyně. Jdu obhlednout situaci. Děkuju, Barboro. Jsem sice neplavec, ale kdyby nám měla vařit Kateřina, přece bych se pokusil řeku přeplavat. Musím se pohlednout po nějakém náhradním osvětlení, než nás zapnou. Náhradní osvětlení? V tomto domě? Jdu vyrábět louče. Tohle otrava. 14 dní koukat z okna. Takhle je. Bez proudu. Naštěstí je tu Barbora. Slečna Terebová ti dovolila, abys jí nazýval křestním jménem? Nebuď labuť. Máme jí v merku. Jsem netušil, že se zajímáš o dvacítky. Jsi na ně trochu starý, brachu. Seď se, že dokonce tej... Pomoc! Pomoc! Co se děje? Chyťte mu vousy! Vodu! Vodu! Vodu ne! Písek! Vodu ne! Písek! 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 Dej nějaký písek! Chytli mu vousy! Plamenem, dědečku. Zaplať pán. Jak byste si počínal, Saturnine, kdybyste dostal rozkaz poněkud neobvyklého rázu? Celý život toužím potom dostávat rozkazy poněkud neobvyklého rázu, pane. Onoho památného večera vznikla slavná přísaha, zavazující Saturnina, že bude osobu jménem Milouš neúprosně stíhat na zemi, ve vzduchu i ve vodě a že k tomu použije každé vhodné příležitosti a jakékoliv lsti, že potrestá jakoukoliv dotěrnost ke slečně Barboře, že... Tedy já už si to všechno nepamatuji, ale byla to přísaha hrozné pomsty za to, jak se Milouš
o slečně Terebové vyjadřoval. Opravdu si dědeček přál, aby šel Milou sbírat červy? Chytat ryby v rozvodněné řece mně připadá nemožné. Doslova to neříkal. Ale několikrát se výslovně zmínil o tom, že zahálka může mladého člověka dočista zničit. Co kdybychom zkusili... Dlouho jsem mlčela, ale nestrpím, aby se někdo zahrával s tvým zdravím. Přinesla jsem ti žloutek s cukrem. Kateřino, víš, že nesnáším žloutek s cukrem. Ale je zdravý. Hop. A hop. Dědečku, pravidla šachu nedovolují provést v jedné partii malou i velkou rošádu. Jak jste udělal právě vy? Ano, samozřejmě. Jenomže tam. Tak já to dám zpátky. Hop a hop. Pochybuju, že ta slečinka z Prahy uvaří oběd na tom směšném ohništi. Přinesla jsem ti kompot, ten ti bude chutnat. Nechci kompot! Chci hrát s Jiřím šachy. Prosím, jak se přeješ, je dobrý kompot. Hra v šachy vyžaduje naprostý klid a maximální soustředění, což je s tetou Kateřinou dost dobře nemožné. Nebo sklenici mléka. Já už jdu. Dědečku, přinesem vám ty červy. Nechci červy. Chci hrát šachy. Šach. Hrajete mými figurami, dědečku. Ne. Ano. Je prostřeno. Kolega Ztratil, který byl nadlouho lékařem té dámy, má dodnes ošklivý tik. A nedá se to léčit. Mezi námi já jsem se snažil velmi diskrétně zjistit nějaké podrobnosti, ale když jsem na tu dámu přivedl řeč, tak známí zvedali oči v sloup a prchali, jako bych měl nějakou nakažlivou chorobu. No to se nedivte. I taková úplavice je docela příjemná proti... Ale nemluvme už o tom. Tak se nenechte přemlouvat. Vyprávějte. Kdo zavřel Milouše v jeho pokoji? Žádná odpověď? Taky odpověď. Když ke mně Saturnin nastoupil, měl sama skvělá doporučení, kromě posledního, to mu chybělo vůbec. Údajně se to seběhlo takto. Já jsem říkala 2-3, ale nemyslela jsem 2-3, myslela jsem to obrazně, jakože jich nebude třeba 10. Rozumíte? Buď stojíte tak daleko, že mě neslyšíte, anebo tak blízko, že to je prostě společensky nepřijatelné. Najděte si, prosím, ideální vzdálenost a dodržujte ji. Rozumíte?
Ten jídelní servis vypadá tak ponuře, že je mi do pláče. Ano, chtěla jsem růži. A toto je růže. Ale naprosto nevhodná k mému věku, k barvě šatů, ke společnosti, kterou očekávám. Prostě nevhodná. Unacceptable. Rozumíte? A servírovat v mém věku jako zákusek rakvičky je prostě ohavné. A co je tohle? Říkala jsem tak vysoko, abych na to dosáhla, ale když sedím, rozumíte? Absolutně nevhodné. Skandální. Nepoužitelné. Pobuřující. Ne, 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 zásadně ne. Ne. No to je aféra. Vaše chování je pohoršující, ostudné a hanebné a bude nález žita. Je prostřeno. Ale abychom to nezamluvili, musím vám, slečno Barboro, za ten oběd složit kompliment. Myslím, že máte naše vrcholné uznání. Počkejte s chválou na zítře. Zásoby nám docházejí. Navrhuji vyrazit odpoledne na houby. To je skvělý nápad. První vyhrání z kapsy vyhání. Máš-li námitky, můžeš změnit lokál. Chtěla jsem jenom upozornit, že houby jsou hrozně těžké na žaludek. Zvláště pro staré lidi. Tak je nejes. Milouši! Milouši, otevři! Hodím ti opečenou bramburku. Milouši! Nemůžeš zůstat hladový, Milouši! Milouši! Styďte se! Zavři toho ubohého chlapce jako zločince! Žádám vás, abyste mi neprodleně vydali klíče od jeho pokoje! Začínám nabývat přesvědčení, že v tomto lese žádné houby nerostou. Ale ano, hladový člověk nalezne houbu v jakémkoliv lese. Já jsem to četl jednou v turistickém věstníku. Co tam stálo? Já to vám říkám. Přátelé, pokud budeme chodit po lese jako procesí, nenajdeme ani prašivku. Ano, rozdělíme se. Jiří, půjčteme sirky. Budeme losovat. Děkuji. Ti, kteří vytáhnou stejné sirky, půjdou společně.
Losovat budeme podle věku, aby to bylo spravedlivé. No, dovolte. A, pardon. Bez hlavičky. Zákony života nám ukládají vyzkoušet všechny možné varianty, abychom se nakonec stejně vrátili k té první. Taky bez. Lovu zdar, pánové. Pojďme, Jiří. Ještě, že jsme jich našli tolik. Vaše teta vyplenila spíš, jako kdyby byl Milok zavřený týden v hladomorně. Nechcete je namazat džemem? Ten nám nechali. Vidím, že zde vládne optimistická nálada. A to je dobře. Kolik dní nám vydrží potraviny? Respektive, abych se ptal správně, kolik dnů zbývá do okamžiku, kdy bude muset nejodvážnější z nás, Jiří, nedívejte se na mne, skočit do vln, aby za A zemřel, za B přeplaval řeku za účelem získání jídla. Když nebudeme moc jíst, tak 3-4 dny. Přátelé, vaše obavy jsou zbytečné. On moc nestá za moc. A já už se dávno domluvil s panem stavitelem Novotným, že v případě nutnosti okamžitě postaví nový, aniž bych musel překonávat rozvoděný živel a žádat ho o to osobně. Škoda, že to není gramofon. Mohli jsme si pouštět desky. Gramofon tu je, ale elektrický proud ne. Já myslela takový ten, na kličku. O takových předpotopních ohavnostech v tomto domě radši nemluvte. Dovolíte, mladý pane. To jsi to dělal schválně. To se velmi mýlíte. Nejsem zlomyslný ani škodolivý. Nemůžeš sedět pořádně, kluku pitomá. Nejsem kluku pitomá. Lehátko se složilo jenom se mnou, dvakrát po sobě. V noci mi někdo přestavil nábytek, takže jsem se málem zabil, když jsem potřeboval jít ven z pokoje. V lahvi na březovou vodu jsem měl petrolej. Do holinky mi někdo nastěhoval vosu. Když jsem tam strčil nohu, příšerně mě kousla. Už se bojím pohnout. Vosy nekoušou. Mě kousla!
Obyčejně jsou psychicky dekompenzováni ti, kteří cestují pod vodou. Laicky se tomu říká ponorková nemoc. Naše situace může být v jistém smyslu chápána obdobně. Mám takový návrh. Kdybychom odsud vyrazili zítra časně ráno, pohodlnou chůzí budeme u mého srubu popolední. Odpočineme si, přenocujeme a následující den půjdeme kolem pramenu přes Bílé sedlo do města. Kdo nebude chtít, může zůstat zde. Pohřbíme ho, až se vrátíme. To není špatný nápad. A docela dobrodružný. Saturnin bude nadšen. Ten jistě. Dostaneme-li se živi do mého srubu, přečtu vám jeden článek, který jsem si vystříhl z novin. Vždycky, když jde na mne splín a mám nutkání předepsat listvu projímadlo, přečtu si ho. Týká se právě Saturnina. A co uděláme s těmi, kteří namáhavý pochod nevydrží? Kdo nebude moci dál, necháme ho na pospas zdravým šelmám. A nebo ho před výstupem na Hradovou zastřelíme. Nejsem si jist, do které kategorie budu patřit já. Nesmíte všechno posuzovat podle svého forehandu. Sesedněte, Saturnine. Promiňte, pane. Co se tu perete? A kdo rozbil tu vázu? A kdo dal Milošovi zbraň? A kdo zvoní na ten zvonek? Strčila jsem vám sirku, abychom věděli, až to zapnou. Kdo to tam je? Mluví španělsky. Pero también
Madre, no te metas con mi madre. Siempre dices... Madre histérica. Mi madre no es una histérica. Mi madre porque está enferma y tú tienes la obligación de cuidar de ella. Y además tienes la obligación de tener la casa. Dobrou noc. Nemohu si pomoct, ale většina jídla, co nám zbývala, prostě zmizela. A nemohla jste se mýlit? Ne. Myslím, že bychom se měli zeptat ještě Saturnina. Služebnictvo snad do takové záležitosti nezatahujeme. Ale po záporných odpovědích nás všech ulpívá podezření právě na něm. Saturnina nikdo nepodezírá. Ovšem, kdo chce kam, pomozme mu tam. Ale komu není rady, tomu není pomoci. A pak už je prostě pícha hodin. A kdo se směje naposled, ten se směje nejlépe. Jenom abychom jednou my nesloužili Saturninovi. Protože jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. Ale to už bude pozdě plakat nad rozlitým mlékem. V našem případě mléko nebylo rozlito, ale vypito na úkor ostatních. Na poště pro mě leží již několik dní důležitý dopis. Otázka života a smrti. No a my se tady dohadujeme o sardinkách. Hlásím, pane řediteli, že na druhém břehu nikdo není. Lidé stavitele Novotného se dosud neobjevili, natož aby počali se stavbou nového mostu. Saturnine, někdo hnán hladem, možná spravedlivým, leč těžko omluvitelným, snědl zásoby, které jsme měli na cestu. Víte o tom něco bližšího? Myslím, že bychom mohli tuto trapnou scénku ukončit. Ty se do toho nepleť, Kateřino. Dovolte mi, abych se vzdálil. Zdá se mi, že by vám milostivá paní ráda něco soukromně sdělila.
Ráda bych s tebou, dědečku, mluvila o samotě. Věc se týká nás všech. Co chceš říct? V tom případě nic. Zavolí Saturnina. Jídlo vzal ze spíše Saturnin. Na můj příkaz. Kdykoliv a kdekoliv ve světě se ocitli civilizovaní lidé v nebezpečí, vstoupil v platnost nepsaný zákon chránící ženy a děti. A zde se hlásá, že slabší budou ubiti. V lepším případě ponecháni svému osudu. Chcete-li nazpět zmizelé jídlo, nedostanete je. Byla jsem s Miloušem vyhladovělá, viď? A hrozilo nebezpečí, že namáhavý výstup ke srubu doktora Vlacha vůbec nevydržíme. Proto jsme všechno snědli. Nevěděl jsem, odkud maminka to jídlo vzala. Že ho vlastně ukradla. Mrzí mě, že jsem to snědl. Já nejsem žádné dítě a prosím, aby na mne nebyly brány žádné ohledy. Zavinili jsme to my. Neměli jsme žertovat o vážných věcech. Zejména ne o nebezpečí, které nám nehrozí. Chtěl jsem tě požádat, Milouši, jestli bys mi nemohl vzít můj baťoch. Samo? Váš dědeček si vzal oblek z dob, kdy klub českých turistů měl asi tak 110 členů, že? Tamhle je Srna. Kde? Tamhle, mezi buky. Buky vidím, Srnku ne. Musíte se dívat z tohoto úhlu.
je krásná. Já žasnu. Ty stoupáš jako mladík. No co na plat, co se v mládí naučíš, k stáří, jako když najdeš. V zdravém těle, zdravý duch. Ty jsi úplný horal. Kdo by to dovázal? Když někdo chápe přísloví doslovně, může to vést k tragédii. Znám případ muže, kterého pětkrát přivezli do nemocnice zlepotráného, neboť tvrdil, že pes, který štěká, nekouše. Kousali všichni. Ale jdi tu, mami, ne? No a vzdycháš, co? No, teď to není nic. Není dohromady nic, nemůže. Zrychlíme, jak jsme tam pravdu. Prosím. Ale nechom, prosím, už tady vyleze. Něco uvidíte, to je strašně zajímavá stavba. Je, to je on. Podívej se, už jsme tady, to je barabuzná. Celý týden tu byl kolega Korejs, kterému jsem srub půjčil, ale výslovně jsme se domluvili, že klíč mě nechá tady. Milý doktore, velmi jsem ocenil váš smysl pro humor. Když jste mi v Praze říkal, že člověku prospěje lezení po horách i po stromech, myslel jsem si, že je to další z vašich přirovnání. Když jsem však našel za trámem místo klíče sdělení, že klíč je na stromě, začal jsem tušit nejhorší. Nebyl ve výši 5 metrů, jak jste psal, ale 7. Věřte mi, že v návalu prvního vzteku jsem se snažil na strom vyšplhat s batohem na zádech. Nebudu vás zdržovat. Všechno dobře dopadlo. Strávil jsem zde jeden z nejkrásnějších týdnů svého života. Revanšuji se vám ve vašem duchu. Následujte mého příkladu a vaše horská tůň z vás udělá olympionika. Přeji hezké, veselé potápění. Klíč od srubu je v tůni. Váš Korejs. Jak je tam hluboko, doktore? 1,2 metru. 3? 4? Ne, to není hluboká tůň. Tak neprodlužujte svá muka a hop. Hop co? No hop. 1, 2, 3, hop. Proboha! Jeho styl skoku do vody je prostě nemožný. Existují lidé, kteří se vrhnou do vody, jakmile jí spatří, a nikdo jim v tom nezabrání. Je to on, doktore? Tady to je. V noci na neděli 6. srpna vnikl do vily historika a sběratele profesora Ludy neznámý lupič. Byl však vyrušen domácím zaměstnancem panem Saturninem. Co se pak mezi oběma muži událo, je předmětem vyšetřování. Když se totiž policie dostavila na místo činu, nalezla lupiče v hlubokém bezvědomí. Výpověď pana Saturnina byla neobvyklá a policii příliš nepomohla.
Lupič se v nemocnici probral k vědomí, ale tvrdí, že zapomněl, jak se jmenuje. Podle předběžného vyšetřování proběhla celá věc takto. Poté, co pan Saturnin vyhodil Lupičovu pistoli, pronesl řeč na téma boj dvou nestejně ozbrojených soupeřů není fér. To, co se odehrálo dále, nelze zodpovědně rekonstruovat. Lupič se zmiňoval o jakési lodi, peřejích, pádlech a zlomených žebrech. Kuse si vzpomíná, že pan Saturnin vzal ze stěny zbraň, kterou Lupič popsal jako tyč z koulí na řetěz. Po jakýchsi zmatených formalitách došlo k boji. Zajímavé je, že zraněný nevylučuje možnost, že si tržnou ránu na hlavě způsobil sám. Vypověděl, že tu věc šlo jen velmi těžko ovládat. Mimo to, měl po celý zápas strach, že rozbije lustr. Po skončení vyšetřování neopomíneme podat čtenářům našeho listu zevrubnou zprávu. Děti, pronesu slavnostní projev. Vážení přátelé, je nás 7. To není mnoho, ale ani to není málo. Včera jsme šli celý den do kopce a dnes, ano, vidím vám odpověď na očích, dnes půjdeme celý den z kopce. Vaše úsilí bude korunováno spravedlivou odměnou. Ano, vidím vám na očích, až přijdeme do městečka, dáme si pořádnou večeři. Sláva! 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 Ojoj, aj, aj, aj. Již běžíme, dědečku. Jste v pořádku? To bude dobré. Opatrně táhněte. Nahoru? Dolů. Dolů. To bude dobré. Zatáhněte pořádně napravo. Jo. Ne, ne. Táhněte lehce doleva. A táhněte k čertu. Utrhnete mi nohu. To je dobrý. Vidíš, vidíš, dědečku. Já jsem ti to říkala. Nechval dne před večeří. Obávám se, že půjde o distorzi pravého kotníku. Ale to bude dobrý. Poslyšte. Nebylo by romantické strávit noc v přírodě? No, to nemyslíte vážně. Nemyslíme. Nic jiného nám nezbývá. Milostivá paní, vaše deka, prosím. Pane doktore. Pro vás, pane řediteli, s dovolením 2. Jste raněn. Díky. Slyšná Barbora. Děkuji. Kde jste vzal Saturnine ty deky? V mém batohu, pane. Milý Saturnine, za projevenou předvídavost
vám na tomto místě postavíme pomník z prostého kamene. Budete vytesán s dekou v ruce a místo klasického nezapomeneme, bude dole vytesáno, nezmrzneme. Nechtěl byste, pane řediteli, při této příležitosti pronést řeč? Ano. Dobrou noc. Měla byste se pokusit usnout. Zítra nás čeká namáhavý den. Dobrou noc. Milouši. Já vás viděl. Každý na svém místě stůj, a kdo se odrodí čepelem v tu zrádnou hruď. Je to dobrý. Dobré ráno. Budete se dnes koupat, Jiří? Ne. A holit se taky nebudu. Skvělý nápad, Saturnine. Také mne mohlo napadnout, že budeme potřebovat hlt. Něčeho silnějšího. Mám ve srubu podobnou láhev. To je ona, pane doktore. Hlad je nejlepší kuchař. Připravte se na nejhorší. Je tam medvěd. Hmm.
že pan ředitel je silný muž. Ne. Zdá se, že mě přešel hlad. Nezapomeňte se zastavit v městečku pana stavitele Novotného a poděkovat mu. A v lékárně mi kupte 2 balíčky od stanu Hrinitého. Já jdu domů. Mladý může, starý musí, dědečku. Ty víš dobře, že jsem ovdověla rukou tvého syna. On tam na tebe čeká, aby se tě zeptal, jak jsi se postaral o jeho ženu a jediného syna. Vždyť je ti skoro 70. Jak dlouho myslíš, že budeš mezi námi? Zatímco se Kateřina vrhla na dědečka pod záminkou ošetřování, jeli jsme s Barborou do městečka na nákup. Prodavačka říkala Barboře milostivá paní a zřejmě si myslela, že jsme manželé. Mohli soudit podle sebe, byl to omyl docela milý. Ani slečna Barbora se nezdála být pohoršena. Netušíce, co nás čeká po návratu, považovali jsme to za krásné odpoledne. No, pane, radši. Můžeš mi, Kateřino, laskavě vysvětlit, proč Šemík uháněl k Radotínu, zatímco Horemír běžel k neumětelům? Aby neprodleně šel někdo se mnou. Kam? Tam. Je mi líto, ale všechny jednolůžkové pokoje jsou zadány. Dědičku, nechoď bez županu. Že? Skokana, ještě když žije, ujímá se policie. Pan ředitel se rozhodl sepsat poslední vůli. A říkala jsem, mladý muže, starý musí. Dědeček je moudrý člověk. Podle mne je to nesmysl. Dědeček není v takovém stavu, abychom mohli předpokládat, že se svým majetkem naloží rozumně. No ráda bych viděla toho smělce, který by se odvážil porušit úctu k nejstaršímu členu rodiny a označil ho za duševně chorého. Koliká to je dneska? 3. dědečku. 3. U 3. řidičova povinnost je stavět znova.
Pan ředitel se rozhodl, že závěť se píše teď. A jako svědky si přeje pana Jiřího Oulického a slečnu Barboru Terebovou. A vy, doktore, zůstaňte panu řediteli na blízku, kdyby se mu udělalo mdlo. To je pravda, dědečku. Mládí má zelenou. Konečně. A co závěť? Nebuďte nedovtipný. Žádná závěť se nekoná. Nemám pravdu? Překvapující, ale obdivuhodné. Myslím ostatně, že ze strany příbuzenstva nebude námitek, protože jsou všichni hmotně zajištění. Všichni rozhodně zajištění nejsou. Doufám, že si to uvědomil. Já myslím, že ano. Pan ředitel odkázal celé jmění na dobročinné účely. To je šlechetné, že? Neskákejte, je to nízko. Milouši, odjíždíme! Nasadím všechny páky, aby ta slabomyslná závěť byla prohlášena za neplatnou. A rád bych viděl toho smělce, který by se odvážil porušit úctu k nejstaršímu členu rodiny pochybností o jeho duševním zdraví. Milostivá, milostivá, milostivá paní. Doba, kdy jsme byli odříznuti od světa, minula. Listonoš vám přinesl dopis. Zešilela. A máme to. Jiří! Za 30 let jsem tě o nic neprosil, když nepočítám žádost, abys nemlátil dřevěným koněm do babičiny krabice na klobouky, protože jsem si chtěl zdřímnout. Ale teď jednu prosbu mám. Dovol, aby Saturnin zůstal nějaký čas v mých službách. Máme jistý plán. Jistě jste si všiml pro příklad, jak často v románech mladí muži vysunují bradu bojovně vpřed. Zkuste to a uvidíte, že jde o naprostý nesmysl. Anatomie člověka takový způsob vysunutí brady naprosto vylučuje. A podobných nehorázností je v knihách spousta. My jsme přišli na 120 naprosto nepravdivých případů,
A to máme za sebou pouze jeden díl knihovny. Pokud Saturnin souhlasí... Za jízdy na řidiče. Tak to není. Za jízdy je zakázáno na řidiče mluvit. Dívání je povoleno. V tomto automobilu je to obráceně. Nechtěla byste se se mnou sejít? Ano. Kdy? Kdykoliv. Tak ve středu ve 3 u Národního? Mám si vzít záchrannou vestu, nebo mi půjčíte Saturninovou? V minulém dopise jsem vám psal o založení kanceláře pro uvádění románových příběhů na pravou míru. A také to, že se na nás s panem ředitelem může obrátit každý čtenář, který má pocit, že ho autor knihy má, česky řečeno, za blbce. Stačí, když nám text pošle a my mu sdělíme, jak to bylo doopravdy. Dnes přikládáme ukázku. Továrník Dubský seděl ve své přepichové pracovně a nad jeho stolem se vznášel namodralý obláček kouře. Přijal účetního Slámu kladně. Za to účetní Sláma byl rozčilen k zalknutí. Krev mu bušila ve spáncích a chvěl se na celém těle. Právě se dověděl, že továrník chce provdat svoji dceru za bankéře Wilda. Ještě chvíli bylo ledové ticho a pak Sláma vykřikl. Jste padouch! Továrník pomalu povstal a ledovým tónem se zeptal. Co jste to řekl? Jste padouch a hnusný sobec. Vaše dcera miluje mě. A vy ženete do nešťastného manželství jenom proto, abyste penězi starého a na smrt nemocného bankéře Wilda zachránil továrnu, kterou jste svým rozmařilým životem přivedl na pokraj katastrofy. Ale to já nedovolím. A Ivan Sláma udeřil pěstí do továrníkova stolu, až onyxové hodiny poskočily. Továrník Dubský zbledl. Měli jsme vážné pochybnosti o tom, že se výstup mezi továrníkem Dubským a účetním Slámou odehrál tak, jak to bylo popsáno v románu. Kancelář pro uvádění románových příběhů na pravou míru k tomu zjistila toto. Továrník se nejmenoval Dubský, ale Mikulka. Již od časného rána pilně pracoval. Nad jeho stolem se vznášel modrý obláček cigaretového kouře. Účetního Slámu nepřijal ani s jásotem, ani chladně, ale jako člověka, kterého ten den již třikrát viděl. Rozčilení obvykle ochromilo vyjadřovací schopnosti účetního Slámy natolik, že byl zázrak, vydal-li ze sebe zvuk. Stopouch! Ředitel Mikulka se udiveně zvedl ze židle a zeptal se, co jste říkal?
To se žerem lemlujeme! Boj se Ludovi! Nedolím! Nedolovím! Továrník opravdu zbledl, ale strachem o zdraví svého zaměstnance. Nakonec se vysvětlilo, že továrník Mikulka má dcery dvě. Starší Olga se provdá za bankéře Vilda, nikoliv však z vůle otcovi, ale protože je do mladého, hezkého a úspěšného milionáře zamilována. Mladší Libuška se zatím dávat nechce a pan Mikulka ani neví, že by měla nějakou známost. Pokud by se však v budoucnu pro účetního slámu rozhodla, o čemž pan otec pochybuje, nebude stát jejímu štěstí v cestě. Jediné, co naše kancelář připustila jako původní a pravděpodobné, je obláček kouře, který se vznášel v továrníkově pracovně. Hádejte, kdo to je. Smíte třikrát. Za prvé, za druhé, za třetí. Dobré odpoledne, Barbaro. Dobrý den. Pardon. Co si dáte? Dám si kávu a něco sladkého. Pane vrchní. Prosím. Slečna si dá kávu a koblihy. Koblihy? Ano, koblihy. Mají tady skvělé. Posledně jsme si jich s doktorem Vlachem dali plnou kusu. Velmi se omlouváme. Dnes máme jenom štrůdl. Štrůdl? Štrůdl. Tak dobře. Přineste mi štrůdl. Každému dva kousky. Jsem si vědom, že každý pořádný příběh má skončit svatbou a jsem rád, že nemusím v tomto důležitém bodu zklamat. Zanedlouho poté se v kostele svatého Antonína provdala znovu a bohatě teta Kateřina. Snoubenci, rozhodli jste se před tváří všemohoucího přijmout svátost stavu manželského, která vás nerozlučně spojuje jako muže a ženu, a od Boha se nabýváte milostí, byste povinni stavu manželského až do smrti věrně plnili. Jako muž a žena budete při vědomí tohoto svazku Bohem požehnaného vzájemně si oporou v dobrém i ve zlém.